Zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si ukážeme, jak co nejefektivněji získat zadarmo pety v Adopt Me. Tak jdeme na to. Bych se chtěla hrozně omluvit za to, že jsem nebyla aktivní a to hodně dlouhou dobu. Bylo to z důvodu toho, že jsem neměla vlastně čas, ani nápady, ani náladu. Ale teď už můžeme jít rovnou na to. První můj tip je takovej, že v tomhletom halloweenském updateu se dají vydělávat tyhle ty candies. Candies jsou super v tom, že za ní můžete koupit vlastně většinu petů tadyhle v tom updateu. Je jich tu myslím, že 8 nebo 9 a teď plánuju zase další 3 přidat a to je strašně fajn. Tak to je tak, když do toho nepočítám toho Lava Dragona za Robuxy. Prostě stačí se připojit takhle do té hry, je každých 10 minut hra a hrát a dostanete za to třeba 3000 až někde 5000 a někdy míň je někoho třeba 1000, tak dostanete podle toho, jak to zahrajete, tak dostanete podle toho ty candies. To je teď hodně super, protože i kdybyste se připojili a byli noob a hráli ty hry, tak za to dostanete pety a tyhle ty pety podle mě budou, až skončí tenhle event, hodně vzácný. Třeba když si vezmete tady ty pety z minulých eventů, jsou taky vzácný, protože už se nedají prostě sehnat. Třeba ta kačena, to kuře teď začalo být taky strašně vzácný, přitom byste si to v tu dobu ani neřekli, protože ho měli vlastně skoro všichni a měli ho zadarmo. Teď jde vlastně o to hrát ty hry. Když to budete hrát hodně dobře, tak můžete vydělat třeba i za jednu hru třeba klidně 5000 nebo i víc těch candies. Pokud to zahrajete blbě a takhle vás to někdy jako prostě se to někdy nepodaří, tak dostanete třeba jenom 800. Nebo taky i míň. V té schovce se třeba dostává nějakých 600, 700, ale potom dostanete ještě potom, až skončí ta hra 3000, takže nějak to je dobrý, výhodný. A za ty peníze si pak tadyhle můžete koupit ty různý pety, tady ten bazilišek s tím slimákem. Pak je tadyhle ten Lava Dragon, ten je za Robuxy, tenhle Chimera a ten si myslím, že bude dost vzácný po tom eventu. A pak ten Evil bazilišek, to je taky fajn. Potom je tady vlastně tady ten Cicatrice, Evil a pak normální. Věc, která je strašně super, je teďkom tady ten boxík. Můžete totiž získat Legendary, Ultra Legendary a normálně Rare, což je fajn, že za tenhle boxík nemůžete dostat nic horšího než Rare. A tady by měly zítra vyjít pety nový, nebo peti. Pokud bych chtěla natočit celý tenhle halloweenský update, až bude nějak kompletní, tak bych chtěla ho natočit. Vůbec nemám představu, kolik budou stát, nebo takhle vůbec ještě nevím. Jsem na zítřek hrozně zvědavá. Další tip, který tu mám, jsou hračky. Za hračky vytradíte opravdu často dobrý věci a za ty věci pak dobrý pety. Tadyhle jsem to do toho videa zkoušela a hned mi dal motorku a nějakýho robopeta. A tak jsem to zkusila a opravdu mi to dal. Vlastně už jsem dostala peta a tu motorku a za tu motorku jsem zkusila vytradovat další věci. Je vidět, že ten člověk není opravdu můj friend nebo nic, že to nemáme prostě domluvený. A že mi tady nabízí prostě Legendary peta za tu motorku, a což je fakt hustý. A já strašně doufám, že mi to dá teda. Fakt to není nějak domluvený, není to žádný můj kamarád nebo takhle prostě. Já jsem zkoušela dělat i experimenty, hračky za pety na TikToku a opravdu to jako funguje. A tohle bylo mrtě hustý, že mi prostě za motorku dal Legendary peta, takže je hustý. Vidíte, že stačí prostě ty hračky a pak už můžete dostat jako Legendary peta. Vidíte, že bude další hra, ty hry se opravdu vyplatí hrát, protože za to dostáváte ty candies a za ty candies si opravdu koupíte různé věci. No, takže to je hodně fajn, fakt veškerý pety, co tam jsou, si za ty candies vlastně koupíte. Vidíte, že jsem dostala vlastně 3000 nebo přes 3000 candies, což je
fakt super, už mám 100 000. Rovnou na další tip. Další můj tip jsou lektvary. Ty lektvary si buď můžete koupit, anebo si je udělat i sami doma, což je strašně fajn. Tady jsem zkoušela co ty lektvary, co mi jakoby ty lidi dají. Tady vidíte, že mi holčina dala psa za ty lektvary, což je docela fajn, tak teď zkusím třeba vytradovat toho psa. Musím říct, že toho psa teda moc lidí nechce. Povedlo se mi teda vytradovat, teda, že mi jedna holčina za jednoho psa dala 2 ty psy, takže mám 2. Ale jakoby jinak moc lidí ho nechce, ale furt aspoň nějakýho peta mám ho prakticky zadarmo, protože ty lektvary byly zadarmo. Prostě jde o to, jaký máte zrovna štěstí. A nakonec si zkusíme takový ten trend s tím sendvičem. Jak vlastně bylo to strašně trendy, že vytradujete prostě sendvič za třeba na tom TikToku to bylo, že oni dali sandwich a měli za to třeba NFR, MFR a tak pety, což si myslím, že je fake, ale myslím si, že třeba bych za to něco dostat mohla, tak to jdem vyzkoušet. Tak tadyhle beru ten sandwich a jdeme rovnou asi na to. Musím říct, že ten trend teda pěkně nefunguje, protože mi za ten sandwich absolutně nikdo nic nedal. Nakonec mám pro vás tady radu podívat se na moje video, jak vydělat co nejefektivněji a nejrychleji peníze a za ty peníze si pak koupit třeba vajíčka, tam vám může padnout ty legendary a tak. A celkově i ty vajíčka se dobře tradujou a to je takový taky hodně osvědčený způsob. Tak já bych to tady ukončila, doufám, že se vám video líbilo, opravdu se budu snažit teď aktivněji vydávat ty videa, vím, že jsem teď na to docela kašlala, ale pokusím se. Tak snad jste si z toho videa něco vzali, určitě mě sledujte na TikToku, tam je každý den stream a mějte se, ahoj!